Čau, já jsem Sineček11 z GameKeepers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry American Truck Simulator. V minulém díle jste viděli. Tak jo, takže vezmeme Siri tadyhle do Ellie, město Ellie. Tak ne, tak to asi až tak slušný nebude. Jo, říkám, slušný, jakože se budu snažit, ale někdy to nedám úplně jako třeba teďkon to, co se stalo. Počkej, to mi neříkej, že to je jenom lokomotiva samotná. OK, tak jako může jít samotná lokomotiva, to je jasný, že jo. Aspoň, že vidím to pravý zrcátko, takže mi aspoň vím tam trošku podle toho něco, ale jo, tohle bude dobrý už. To tady musí být servis, neříkejte mi, že to není servis. Já jsem musel jet, tady taky není, to jsou nějaký vesničky tady možná, tak to není servis, no. Jak si můžete na první pohled všimnout, tak tady vepředu už mám SPZ-ku custom, protože už jsem si to konečně propilil přes World of Trucks, což předtím nešlo, protože předtím jsem ještě nahrával na tu verzi, která byla vlastně před tou 1.0, protože jsem to nahrál ještě před tím vydáním, ale teďkon už tu máme finální verzi po vydání. Ano, ona sice teda ten let's play, co původně měl vyjít ještě před vydáním, tak vyšel až po vydání, ale nebo co měl vyjít v den vydání, tak vyšel až potom trošku, ale nevadí. Každopádně máme tu další American Truck Simulator a dáme si samozřejmě další nějakou zakázku. Uvidíme. Tak jo, a co je důležité říct tadyhle k tomu let's play, tak je to, že tady teďkon výjimečně budete mít pohled jak na pedály, tak i na moje řízení. Nevím, jestli to je jako dobře, ale prostě řekněme, je to takový, spíš takový test, jo. Uvidíme, jak se vám to bude líbit, ale nechci... Vždyť jsme teď ještě jsem ani nevyjel z toho... To si ze mě děláš, sám jsem ještě nevyjel ani z toho parkoviště. Super, no nic. OK. Tak prostě máte pohled i na pedály, i na moje řízení tadyhle jako povolant a řadící páku, abyste prostě viděli všechno, abyste věděli o každém úhlu a ovládání, protože jste si někdy psali o to, abych dal na oboje kameru, tak jsem to teďkon dal, nebudu to asi dát do každého videa, napište, jak se vám to líbí. Teď prostě tak speciálně, abyste to viděli. OK, tak. Tak se podíváme na nějakou zakázečku, že bychom si dali, my už tu máme, koukám, i něco vybraného, máme tu vybraný do... Co to je za název? Vinemuka, něco takového. Carson City, já si myslím, že to můžeme vzít, to, co jsme si vybrali. Máme tu sice nějakou naftu, tadyhle, ale já bych celkem bral tohle klidně, OK, tak vezmeme to, co jsme si už vybrali minule. Z nějakého důvodu jsme si to asi vybrali, tak asi víme proč. Tak jo, dobrý, jedem. Koukám, no tak to bude zase výjíždění. To bude, počkat, ale teď je problém, tady nemůžu přejet jen tak rovně, já musím stejně doprava. Tak jo, dobře, tak to nic. Takže smůla, trošku smůla, protože tam prostě nemůžu jen tak přejet ten obrubník, nic takovýho, tyjo. Žádný takový, to tady netrpíme. Tak, OK, ale jak se dostat do protisměru, to kdo ví, to nám asi nikdo neporadí. No, řekněme, že no, na křižovatce se otáčet nemůžem, což je další problém. Hele, uděláme to jednoduše. Viděl bych to, pokud to máme udělat jakože podle zákona, tak bych to viděl nejjednodušší asi následovně. Odbočíme si sem a tam to někde otočíme. Jo, můžeme vlastně v pohodě doprava. Někdo mě varoval z vás v komentářích, že se může vyskytnout někde značka No turn right on the red. Něco takovýho, nějak tak se jmenuje ta značka. No, takže si na to musíme dávat bacha. A prostě někdy tahle ta značka bejvá a tím pádem potom, ačkoliv máme červenou, normálně se, že na tu červenou tadyhle v Kalifornii nebo v Americe normálně na červenou můžete jít doprava, tak pokud se vyskytuje tadyhle ta značka, tak prostě i tak. A jak vidím, tak oni zřejmě se zastavují na stopku i na té zelené. Dobrý. Hej, já to nechápu. Tam má jít stopku a vlastně ona, ta stopka asi funguje teda zřejmě i tak, protože co jsem teď viděl, tak oni zastavovali i tak. A nebo to bylo kvůli tomu, že já teď se odbočoval doprava. Možná to platí jenom, když odbočuje doprava. To by pak dávalo trochu smysl, OK. Ale uvidíme. Uvidíme, zjistíme to podle chování ostatních řidičů, když tak si ještě počtu trošku na netu. A uvidíme. Každopádně jedeme teď rovně, pojedeme tadyhle na to skladiště a tam se uvidí. Teda na to skladiště, ne, nepojedeme na skladiště, pojedeme sem, tadyhle. Jak je to parkoviště, tadyhle přejedem. Tak a tadyhle ten... No jeď. V pohodě, jeď, ne. Hajin. Nemusíš jako, on jakože viděl, že dáváme blinker, tak chtěl zpomalit, jenomže to nám moc nepomůže. Tak, já tady se chci otočit, tak. Pohoda, dobrý. No samozřejmě máme zase červenou opět, ale tak nevadí. U nás to teďkon záhadně vede sem, to jsem možná tam mohl odbočit rovnou. OK, to je jedno, dobře, mohl jsem tak asi je to rovnou, ale tak dobře, tak jedeme teďkon. Dobře.
OK, tak jdem. Není, nevím, jestli je dobře, že vidíte na to, jak řídím pedálama, anebo je to, by bylo lepší to nevědět, teď jsem zase se přemáčk, ale tak prostě víte to, vidíte to. A zkouším i ten poloviční plyn, s polovičním plynem řadit a myslím si, že to není vůbec špatný. Tak jo, dobře, ne, počkej, nechtěli jsme si nějak customizovat ještě ten náš tahač? Já mám pocit, že se nám něco odemklo, co jsme si minule nedali. Ale teď si nejsem jistý. Ale už opravili, že tady není to ovo zobrazení, když tu ještě nepřidali. Mimochodem má přibýt velmi brzo, Kenworth V9 se dokonce je pravděpodobný, že v době, kdy vidíte tohle video, kdy ho máte na YouTube, tak už dokonce i třeba je ten. No prostě už je normálně v pohodě to vydaný. OK, tak se podíváme tady. Dobře, dobře, dobře. Kenworth Peterbilt, OK. Já mám pocit, že tohle nemáme. Ne, určitě jsme si tam nezajeli. OK, hele, zkusíme tam zajet. Zkusíme tam zajet do nějakého servisu. Jo, počkej, my jsme se vlastně dívali, že v tom našem městě bohužel není žádný. Takže musíme zastavit zase na stopce samozřejmě, OK. A jedem doprava, to jsme mohli dát Bankru už rovnou. Nevadí. OK, jedem. Tyjo, než se vůbec odsaď vymotáme, tyjo. OK, tak jedem doleva tadyhle. Dobré, a uvidíme. Jo, jinak pokud náhodou jste to nepostřehli, tak tadyhle, teďkon, super díky. Pokud jste to náhodou nepostřehli, tak, počkat. Já se musím tadyhle vyjet z té křižovatky, až aby jich mohl mluvit. Tak. OK. Jsem mohl znajet rovno se mnou, nevadí. Chtěl jsem říct následující věc, že asi jste viděli dílku tohle videa a říkáte si, že to není tak dlouhý jako klasicky, jak jste zvyklí. No a je to z toho důvodu, že jak jsem říkal v nějakým random vlogu, tak já teďkon budu zkoušet dělat ty videa častěji, ale kratší. To znamená, že normálně se snažím dávat jedno video denně, teď se budu snažit dávat dvě videa denně, ale kratší. Je to celkově lepší z toho důvodu, jakoby prostě, co se týká dílky těch videí, tak to vyjde zhruba na stejno. Jestli dám jedno 40-minutový nebo dvě 20, tak na dílku těch videí to vyjde na stejno, ale je výhoda v tom, že za prvý se to rychleji zpracuje na YouTube a za další hlavně se můžou líp střídat ty jednotlivé série, protože prostě vzhledem k tomu, že jich mám víc než 7, tak prostě kdybych to nemůžu tím pádem vydat ani. Ano, vím, že mám přehnaně moc sérií, no to radši nebudu řešit, ale každopádně prostě tím pádem není možný, abych vydával třeba jednou týdně každou sérii. Takže takhle to bude super. Myslím si, že to takhle bude vychytaný, je to zatím testovně takhle, takže uvidíme, co na to celkově budete říkat, ale já si myslím, že to není špatný, ale ještě uvidíme, jak se nám to osvědčí v budoucnu. Tak, ale dost o tomhle tom, to jsem jen tak chtěl zmínit, abyste jako nebyli zmatený, protože to je první let's play, co takhle natáčím. A jak to bude pořádí vydaný, to teda nevím, ale řekněme, že to tak bude taky. Počkej, mám, něco mi říká, že nemáme úplně dost paliva. OK, nevadí. Tak, jedem sem. Jo, super, já jsem fakt zvědavý na Kenwarda V900. To si pak určitě koupíme, nevím, jestli se neodemkne třeba později, abych se vůbec nedělal, kdyby se odemkl až později. Protože je to přece takový jako taková klasika, prostě takový tahač, takže je dost podle mě pravděpodobný, že se odemkne až později. No, uvidíme, hele, uvidíme, ale každopádně budeme postupovat dál v těch levelech a třeba nám to tím pádem ještě pomůže. Takže možná, že i kdyby byl býval teďkon odemčenej, tak by nám to možná nějak nepomohlo. Tak, zastavíme si tadyhle. A dáme si zakázku. Já doufám, že se mi nevybije brzy nějaká kamera, protože moc jako nabitý to nemám tadyhle, ty kamery. Tak no, tak minimálně aspoň chvilinku snad budete mít tadyhle pohled na pedály. Nahoře by to mělo být v pohodě, snad, doufejme. OK, tak jo, bereme tenhle náklad, dobře. Jedem. Tak to jsem úplně nedal. Asi jste viděli možná proč. Vy můžete vytknout ty chyby, možná radši ne, těžko říct. Počkej, ne, teď jsem najel špatně. OK, OK, tak dobře. Tak jedem sem, tady se trošku otočíme. Protože to tady úplně není v pohodě, tady jsem jsem už asi dvakrát minimálně zabloudil. Srdče podíváme, abych byl jako slušnej. Tak, OK, ono tady sice nikdy nic nejede, ale tak jako radši, co člověk může vědět, víte co. Tak, tadyhle to máme. OK. Zacouváme si. Dobré. Jedem, tak. Dobré, tadyhle bych mohl přeřadit na vyšší rychlost toho couvání. Jako častokrát nepoužíval. Tak, super. Připojíme si to a vyrazíme na cestu. Dobré,
Tak, jinak potom v budoucnu tady samozřejmě přidají i kromě toho. Ty vole, já jsem, jak jsem se tam mohl hned zarazit takhle, doufám, že jsem to nezničil. Dobrý, naštěstí ne, já jsem se zase nesoustředil a potom to takhle dopadne. Na naštěstí se nic nestalo, je to jenom obrubník, takže to schytali maximálně, ne, já jsem se schytil za ten sloupek, když obrubník bych přece jenom přejel. Dobře, tak prostě jsem tam ťuknul, naštěstí jsem nebyl tak rozetej, takže to vyšlo v pohodě, takže aspoň že tak, tak je to takový varování pro nás, že si mám dávat trošku víc bacha, nebo pro mě je to varování, že si mám dávat trošku víc bacha, přece jenom prostě ještě nejsem tolik zvyklý na ty dlouhý návěsy, tak bych nerád to tady hned nějak sešrotoval třeba. A tohle je opravdu dost, dost dlouhý návěs, takže asi tak. Ne, pětku, necháme tu pětku, já si na to musím zvyknout, abych nedal tu šestku. A musím říct, že i s tímhle motorem tenhle tahač fakt jede dobře. Kdyby stejný výkon měl nějaký evropský, tak si myslím, že bych s tím tak spokojený nebyl s tím výkonem. Ale tady někdy v kopcích, jo, je tam trošku problém, ale většinou, ve většině případech se s tím fakt jede dobře a nemám si moc na co stěžovat. Takže samozřejmě se těším, až se nám odemkne i další nějaký výkonnější motor, ale není to tolik potřeba, jako to třeba bylo v Euro Truck Simulatoru, kde fakt jako zvlášť v jistých místech to fakt bylo špatný, ale ono teda i na té dálnici se rozjet třeba s tou 360kou skání fakt byl problém. OK, tak to jsem trošku nedal. Já si vždycky tam přemáčknu, vždycky to spletu. Tak, OK, OK, musíme zastavit, protože stopka. Tak si počkáme, OK. Dobré, jedem. To si nějak přenastavili tu mapu, jo. Dobré. No, nějak nedávám to řazení, jo, nevím, minule jsem to celkem už dával, já si zase do toho musím dostat, ano, a samozřejmě naštěstí jsem si vzpomněl záhadně, a teďkon, důležitá věc, nadjet si opravdu hodně, protože to se mi vždycky nějak nepovedlo, takže opravdu si hodně nadjet. Zaplatili jsme splátku, jo, doufám, že to bude stačit, jestli ne, tak je to špatný, ale jo, dobrý, to bude stačit v pohodě, tak, Tak, no, to jsem snad ani nepotřeb. Tak, to jsem trošku nedal, ale dobrý. Nezničili jsme ani táč, ne? Já se jen tak podívám. Ne, dobrý, OK. Tak, jo, chcípl jsem to velmi elegantně, ano, no nic. Tak, natankujeme si a uvidíme. Tyjo, peníze se nám trošku krátí, hlavně kvůli těm splátkám, ale ono se to nějak zvládne, jo, ono se to nějak zvládne. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ehem, teďko mě ze záhadného důvodu vypadl najednou zvuk. A ještě, že jsem si toho všiml, nevím, prostě fakt to chce už ten komp na nahrávání. Dobrý, natankováno máme. Tak a tadyhle projedem, trošku jsem tam možná najel, ale v pohodě, dobrý, tak super. Nevím teďko kam, že to jedem, jestli možná, že zrovna jedeme do města, kde... Jo, tak to jsem nedal. Možná, že jedem zrovna do města, počkat, bacha na... Návěs, dobrý, v pohodě. OK, to jsem už nemusel dát, tam vůbec jsem neviděl. Je to v pohodě, OK. Možná, že jedeme zrovna do města, kde už je konečně servis normální. Protože to teďkon v tomhletom vůbec nebylo. Tak, dobrý. To jsem trošku špatně zařadil, ale dobrý, no. OK, odbočí doprava, F5, mapa, hezky, potřebujem, tak. Tak. Dáme si takhle tuhle tu mapu, OK. Počkej, já jsem to otočil. Dobrý, no, nevadí, ale v pohodě, tady naštěstí je docela dost prostoru, takže tady můžeme se v pohodě otočit, pokud nám to dovolí teda. Ale zase zatím, že jo. Ach jo, tyjo, já jsem viděl automaticky červenou čáru, jsem ani neuvažoval, na kterou stranu to je, aspoň, že jsem nejel až do toho skladu. No nic, to by... tak. No, díky. Hlavně doufám, že nám to nebralo. Jako poškození. Naštěstí ono to nebere tyhle ty neviditelné zdi, které jsou tam jako na zahrazení toho světa, protože samozřejmě ten svět není nekonečný. Tak, aby jsme prostě nejeli někam, kde už je konec světa, a aby jsme se propadli skrz mapu, což je samozřejmě dobře, že tam takhle je udělaný, ale jak si prostě jsem to trošku nevěděl, že to tady je. Takže ono to si nepůsobí dobře a tak jako otevřeně potom, ale prostě kdyby aspoň ten kousek ještě nechali otevřený, tak bych byl velmi rád, abych se mohl aspoň otočit. Protože teď se tady nemůžu pořádně ani otočit, což jsem fakt rád, no. Takže docela díky. Aspoň, že to je fakt udělání tak, že prostě... Já si to fakt nechci zničit, ten náklad. A teď zase se to tam zašprajíclo, jo. A tak to budu se vycovat docela dost. Což mě teda štve, ale to se prostě nedá nic dělat. Tak, hlavně to nějak nezničit, tyjo, se tady zdržíme zase strašně, pak bude zase
ten zadavatel toho nákladu naštvaný, ten klient. Ty wow, tady byl zrovna. Doufám, že jsme to neprali předtím do toho, nezničili jsme to ještě, ještě ne pořádku podivu. Ach jo, tyjo, tohle není možný. Tak jo, no, tak tohle jsem nedal. Tak tohle jsem hodně nedal. Tady se člověk nemůže ani normálně otočit, prostě to je špatný tohle. OK, doufám, že není ten sloup i na druhé straně, ale zřejmě jsme ho nějak nesejmuli, ku podivu. OK, jinak, uděláme to takhle, otočíme to na tu druhou. Krása, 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 výborně. OK. Tak, jedem. Teď to uděláme to na tuhletu stranu, protože tady je zřejmě, jak to tak aspoň působilo, víc prostoru, takže by s tím nemusel být takový problém. To sami poznáme. Já doufám, že nám ten prostor tady bude stačit. Zatím to vypadá, že by teoreticky mohl, tak prosím, ať to je tady takhle udělaný rozumně. No dobrý, super. Já už myslel, že to se tam budeme otáčet půl hodiny, ono teda skoro jo, ale ne, dobrý. Tak, konečně můžeme pořádně vyrazit, tak. Doleva, ano, stopka. Takže zase zastavíme. Protože jsme slušní řidiči a zastavili jsme tak chytře, že tam vůbec nevidíme. Takže ještě trošku popojedeme a znovu zastavíme, protože samozřejmě musíme jít tady na ně počkat, až tady přejedou, tam, no radši počkáme ještě. A zase jede, tak to jsme radši měl přejet, protože to bychom se nikdy nedočkali. OK, OK. Tak dobře, hele, ale za, tak tam na tohle ještě počkám, ale jedem už. Dobrý, no na ten karavan už fakt čekat nebudu. Ani na tadyhleto auto, ale možná jsme je trošku zbrzdili, což je problém asi. Ale nemusel se brzdit, kdyby... On na to dupnul, na tu brzdu, a to si fakt nemusel jako. Ale tak jo, no. My bychom to býval aspoň nějak trošku vychytali. Jak jste viděli, jak jsem to přemáčkal. Já vždycky prostě si nemůžu zapamatovat to, jak to mám zmáčknout tadyhle ty, který z toho mám zmáčknout, pro který ty stupně, prostě si to pořád nemůžu zapamatovat. No jo, nevadí. Tak jo, pojedem. Takže 264 mil nám bude trvat tenhle ten, nebo 264, nebo 262 už teďkon mil nám zbývá do konce tohoto nákladu, tak uvidíme. Dost dobře se mi tady jezdí po Nevadě, vidíte, co to mi zrovna připomíná, že jsme mohli udělat fotečku. To se musí totiž, to je nutnost a možná si ji zrovna hodíme na World of Trucks profil. Protože já to tam sice mám něco hozenýho, ale nevím, jestli to je úplně nejaktuálnější fotka tohohle tahače. No víte co, já ji tam hodím až potom, co se zastavíme v nějakým tom servise, kde si ještě to trošičku vylepšíme. To bude asi nejlepší. Dobrý, jedeme slušně. Polové, hele, jedeme slušně. Jedeme slušně. Dokonce by se dalo skoro říct, že brzdíme provoz. Akorát trošku s řazením koukám problém. To jsem trošku nedal, dobrý. Tak. No a tadyhle, tam budeme mít další, tady sice je širší silnice, ale hned se to zúžuje, takže v pohodě, já docela rád tady jedu těma úzkýma silnicema, protože to je fakt bomba. A prostě jako hlavní právě výhoda American Truck Simulatoru, když nebudu brát takový jako jestli máte radši evropský kamiony nebo americký, tak je právě ta různorodost toho okolí. Protože prostě to je fakt jako, podle mě to je ještě víc různorodý než Skandinávie. V Euro Truck Simulator 2, jo, je to i tím, že prostě pro nás je to taková trochu exotická krajina, trošku něco jiného, než prostě dejme tomu Američan třeba bude vypadat jako exotickou krajinu zase Evropu, ale pro nás je to i zároveň taková nezvyklá krajina, tak i proto to možná takhle berem. Tak, jedem už teda jako, nebo co jako teda, o, ta, tam trvá nějak dlouho, tyjo, halo, co se děje tam, co se tam děje, za náma taky fronta. Hej, počkej, že se tam něco stalo, tohle není normální. Kdybych mohl vystoupit, tak normálně vystoupím, tady podívám se, co se tam děje, ale tohle, to tady bohužel nejde. Ale je to divný. OK. Tak použijem výjimečně venkovní pohled. Joha, jo takhle. Oni tam pořád někdo jede, takže oni, takže není možný, aby tam najel prostě. Protože jakmile je to široká silnice, tak tam jezdí strašně moc aut. Hej, tak se tam narobí prostě, už kašli na to už prostě. Už na to kašli, nebo tady budeme čekat prostě navždycky asi. Se tady zasekneme normálně a budeme prostě tady čekat navždycky. Zřejmě to tak dopadne asi. Tak to, tohle čekání je bezva opravdu no. Opravdu, opravdu bezva. Že by nás třeba někdo pustil, to asi nehrozí. Tak jako co s tím teďko, no? Já vím, že mám zataženou ruční brzdu, ale oni prostě nepojedou.
Volní se to tam vůbec někdy? Hej, ale já to nevím, jestli to je vůbec kudy v oběd a nevím, jestli to má vůbec cenu. A já jsem chtěl já chci dodržet ty zákony, ale prostě někdy tady je fakt takový místo, kdy musíte čekat strašně dlouho, klidně třeba 5-10 minut, než se vám to uvolní, jestli vůbec. Takže uvažuju, co s tím teďkon. Když chcete jít slušně, výjimečně, hej, už se to hned, dělej, využij situace. Blbý je, že teď budeme čekat zase půl hodiny další. Počkej, ne, možná ne, tak to musíme využít rychle. Stopka, hlavně projet, ty už hlavně projet, jo. Tak já musím samozřejmě dát přednost, takže jsem zastavil, no mohl jsem spíš na hranici ty křižovatky, ale jo, dobrý. No, dobré, to se stíhá, krásy. OK, neříkám, že to je úplně správně, ale prostě už jsem je fakt tam nechtěl čekat, sorry, ale už mi došly nervy. Ale ne, tak jako aspoň jsme nějak počkali tam, ale někdy to fakt trvá dost dlouho tam se dostat. O což je, kdyby to byla ta uší. Jo, on tam doufám neodbočil. Jestli odbočil z toho leva, tadyhle do toho, co se to služuje, tak docela chytrý, no. Ještě nás tam třeba chtěl, zase jsem si to smetl, ještě nás chtěl třeba tam potom předjet, nebo já nevím. Ale tadyhle ta silnice teda vypadá taky hodně dobře, opravdu hodně dobře. Super, úplně tadyhle ta zatáčka, prostě ty hory, to je úplně bomba na té poušti tady. Jo, v té Nevadě se mi to fakt jako líbí. Člověk by se řekl, jenom poušť, prostě tam nic neroste, nic prostě. Ale nevím, mě se to nějak tady, prostě se mi to tady nějak líbí, zádně. Jako, ne že bych chtěl bydlet na poušti, to ne, ale prostě vypadá to tak jako dobře. Prostě tady jak je ta silnice prostě, jak je to tady takový neobydlený, takový prázdný prostě kraje, tak prostě to vypadá dobře. Asi tak, no. OK, ale pro tenhle ten Let's Play z hry American Truck Simulator to bude všechno, budeme pokračovat zase v dalším díle. Určitě napište do komentářů, jak se vám líbilo to, že jsem použil i druhou kameru tadyhle a to na pedály, jak se vám to zamlouvalo, ale určitě s tím ještě budeme hrát v dalším díle a jestli potom v těch dalších, potom to se až uvidí podle toho, jak se vám to bude líbit. Takže to určitě napište do komentářů, co na to říkáte a uvidíme v popisku videa, když tak najdete všechno důležitý. Pokud se vám tohleto video líbilo, odnoťte video lajkem, pokud neodebíráte ještě kanál Gingy, prostě tak určitě nezapomeňte kliknout na kanál na odběr nebo subscribe, na tlačítko odběr nebo subscribe, který najdete dole pod tímto videem a samozřejmě pokud chcete o těch našich videích být informováni a já se nás budu těšit u dalších videí a další tvorby. Loučím se a čau.